Děti z Prahy jedou na exkurzi na Slovensko. Do kamenolomu. Vlak má 6 hodin zpoždění a přijedou tam až v 9 večer. Kamenolom je už zavřenej a jen starej vrátnej tam spí. Učitelka na něj mlátí jak blázen a vrátnej na to, čo je. A učitelka, prosím vás, my jsme ta exkurze z Prahy. Prosím, děti se tak těšily. Mohl byste jim ten výklad udělat vy? Oni vás budou poslouchat. Jo. No dobré, děti. Vidíte tu skalu pojebanú? Do tej skály sa vyjebú také diery pojebané. Do tu těch dier sa najebe taký pojebaný. Ono, ten dynamit, celá ta skala sa odjebe na také tie malé dojebance. A to sa najebe do tého betónu pojebaného. Z toho betónu pak vyjebú také panely pojebané. To sa najebe na tie Tatry pojebané. Všetko sa to stade odjebe, kde panely. Tam z toho vyjebú také tie paneláky. A v tých sa jebe. A sú z toho takí dojebanci, ktorí ma o 9:00 zobudili. Do ryti.